Ahoj kamarádi, já vás tady zdravím u dalšího videa a v tomhle videu bych vám teda chtěl zhruba, protože už na to taky byl nějaký dotaz, ukázat, co sebou nosím přibližně jako tak běžně, co jakoby je standard, když jdu natáčet. Jo, co mám jako, nebo natáčet, i když jdu normálně ven, prostě na takovej ten minichundr takhle, jo, na tu potulku. To znamená, jdu jenom na odpoledne, nejme tomu, nebo na celý den, ale prostě nespím. Tak. Jaký batoh a tak dále. Všechno si to teda ukážeme, já se tady rozložím na zem celtu, abych to měl na něčem jiném než na podloze naskládaný, protože mu by to chrastilo, cinkalo a tak podobně. A nebo na gauč, to už je jedno. A budu vám postupně jednu věc po druhý ukazovat. Takže jdeme na to. Tak jo kamarádi, jak vidíte, batoh už tady mám připravený na celtě. Budu to tady postupně skládat. Prvně si ukážeme celkem celkový batoh a pak vám budu vyskládat věci a říkat. Takže batoh, jak vidíte, teda používám tuhle ten 25-litrový nebo 30-litrový Miltec Assault Small Esco. A je to teda malečkový batoh, že jo, klasika. Jo, a nosím teda našeho zvenku. Jo, tak nosím tady, když jdu vařit, tak tady nosím Ešus, když nesu ledvinu. Jinak Ešus nosím vevnitř, když nosím třeba bryťák. Jo, záleží v čem, co zrovna chci na vaření. Teď tady mám strčenou ledvinu, protože jsem ji měl zabalenou, s kořením a se vším. Takže ji mám teď strčenou tady. Ale jinak jsem schopnej sebou nosit spíš ten bryťák, protože se líp složí, jak je to ten obdelníček, jo. Ta ledvina je taková, jako je super, ale na některé věci není dobrá, třeba na plynový vařič. Dál teda jsem tam nosil kabár, nebo kabár od Milteku, na molečku připíchnutý. Teď tady nosím hlavně odhazovačku, jo, protože když potřebuju něco rychle strčit do batohu, třeba nějaký odpadek, nebo když si nesu třeba pivko, tak sem se mi vejdou dvě pivka v klidu a takhle si to zalepím, mám na salému. Jo, tak je tady nosím odhazovák takhle, já tam to nechám rozbalený. Jo, a tam můžu nosit to, nebo tam takhle pro ukázku nosím třeba druhou čutoru americkou. Ne, tu švýcarku. Švýcarku vždycky nosím vevnitř, protože je menší. Jo, ale, anebo takhle můžu nést švýcarku a pivko, jako jo, třeba vejdou, anebo dvě švýcarky by se vešly vedle sebe, ty odhazovačky. Ale jinak takhle a nosím na druhé straně teda normálně ten kabar, většinou spíš. Teď ho mám teda daný pryč, jo, ale to je jedno. No a teď už k samotnému batohu. Tak, horní sumka, jak asi vidíte podle tohohle, tak je jasný, že je teda lékárnička. Nosím tam takový ten svůj iFag, dalo by se říct, jo, není to kompletní, ještě zbytek batohu po kapsách, ale nosím tam teda takhle lékárnu od Milteku původně, ale už tam spousta věcí je tam i dodaných, jo, takhle jenom zběžně, tam hromada obvazů, mám tam tvrdý mejdlo, kdyby náhodou, protože dezinfekční brožky je super, ale občas je lepší si umýt ruce normálně mejdlem. Mám tam nejedny náplasti, respirační roušku, nůžky, velký náplasti, jo, tady lenst, náplast, tu, no, hej, jak to se nazvat, leukoplast, škrtidlo, klasický šedivý, turniket, tak mám v plánu, jo, ale normální turniket nestojí úplně málo peněz a nechci nějakou parodii za 300, takže i když i tu si asi koupím, abych to porovnal, to je tam jako nějaký velký funkční rozdíl. Ale tady to je takový můj mini iFag, pořádný iFag si budu stavět, udělám mu to video. Dál sebou teda nosím tady spray, nebudu ho, je novej, nebudu ho otevírat, ať to je vidět, že je novej. Je to vlastně něco jako Novikov, jmenuje se to Akutol, je to tekutý obvaz. Mělo by to být taky ten Novikov, jako by Novikov, taková ta zelená srajda, co si nastříkáte na zranění a ono to u nějakou šlupku. A nosím to proto, že občas je to lepší než obyčejný obvaz na nějaký ty drobní tržní rány a tak podobně. Takže to je tady. To je lékárna. K lékárně pokračujem. Vždycky sebou nosím minimálně dva, jeden batohu a jeden, jak se má nosit správně, v kapse, obvaz kapesní, neboli okap. Jo, protože je to prostě, je to pro mě taková věc, kterou nosím určitě. Ale to je lékárna. Lékárnu budem pokračovat, až se k ní se dostanu.
Tady mám vepředu normálně standardně umístěnou teda US tutoru nebo jakoukoliv jinou, ale jako tam americkou tutoru pro ukázku strčenou. Mám tam tu plastovou zelenou, ale pítko z tý hliníkový. Normálně už teď standardně nosím tu hliníkovou, jenomže tam je teď konc chne, tak protože jsem zde zemí zapomněl vodu, takže tu teď konc jako jsem čistil, takže tu jsem se jako nepřines. A pítko, čutoru a víčko kvůli vaření. To je vlastně všechno, ještě tady normálně třeba nosím příbor, teď ho mám někde jinde, nemůžu ho najít. Jo, a normálně tam mám organizéry, tak je do toho, když tak sečím vždycky příbor a další takový drobnůstky. Tak, sundáme tady, aby jsme si to mohli uvolnit. Tady zaválčíme s ledvinou. Jo, co se týká toho, co sebou nosím na vaření, tak jste to viděli asi milionkrát. Je tam nějaký příbor vždycky, jako tam mám třeba spor kozioda a hromada koření. To nemusíme vůbec probírat. Já si ho takhle porozepínám ten batoh, ať ho mám pěkně větší. Můžu ho rozepnout co nejvíc. Tak, dál, co nosím tady vevnitř? Nosím tady strčenou baterku od Solitu. Jo, už jsme si ji ukazovali. Další součást, dvě součástky lékárničky. Tři vlastně. A to dezinfekční brousky. A přímo antiseptický sprej, dezinfekci, různé jodizol, jox, jo, všechno možný. A druhý okap. Dál, tady mám teda udělaný takovou vyznudení cesty, takovou svačinovou kapsu. Jo, to znamená, že tam mám tadyhle ty, oni jsou nějaký zavakuovaný nebo co, nevím, nebo jestli tam ty hrozněky začaly hnít. Ale tady ten student mix nebo trail mix, to už je jedno. Pak tam mám cukr, protože já třeba čaj s cukrem nepiju, ale třeba tady až zase jo. A já ho nosím kvůli kafe třeba, protože když si beru sebou rozpustný kafe, tak potřebuji cukr a kapesníky. Jo, a abych nezapomněl, vlastně ještě vždycky všude sebou nosím postýlku a v tom by měly být tablety lihu, bohužel mám někom všechny prázdný, takže budu kupovat, ale v tom normálně krabičku plnou esbitu, normálně lihových tablet a vždycky aspoň jeden zapalovač u toho. Normálně sebou nosím samozřejmě víc, ale tady u toho vždycky aspoň jeden zapalovač mít. Tak, ta kapsa je splněná. A teď už se dostáváme k hlavnímu finále. A to je teda kapsa hlavní. V hlavní kapse mám prioritně žracák, nebo jídlo a takovýhle věci. Ale mám tady i věci z lékárničky, nebo jednu věc z lékárničky, teďkon strčenou, protože jsem to doboloval narychlo. Tu nosím vždycky po kapsách, jo, nebo batohu. Ale spíš většinou v kapse, abych to měl vždycky u sebe, a to je izotermická folie. Myslím si, že by to mělo se každý, je to fakt potřeba. A to je teda takhle izotermická. Já tady nosím jerky, nebo něco podobného. Mám tady vemu ještě jídlo prvně. Nosím s sebou vždycky nějakou takhle přesný dávku, nebo tadyhle ten fruit and go, ten jakovej mi přijde lepší, nevím. Nevěřím tomu, je to 100% ovocný, je to v penny, já to mám radši, chuťově mi to chutná líp o něco, není to tak sladký. Z penny za 12 korun ve slevě a nosím s sebou buď jesenku nebo něco podobného, protože prostě od malička to jsem uchylnej, co si budem. Každý to asi známe, že jo. Dál, teda co se týká žracáku, ještě, abych to vzal všechno při jednom už, takhle, tak samozřejmě sebou nosím jak takhle ty RO tyčinky, tak proteinové tyčinky, to je taková znásilněná už trošku. Dál sebou teda nosím čaj a čajový sítko samozřejmě a šokakolu vždycky. Potom, co sebou teda ještě taky nosím, samozřejmě taky nějaký vařič. Upřímně jsem liháč už skoro přestal používat na těch kutejlích, protože ten, co mám tak hrozně špiní, ten švýcarák, taky na to není stavěný, tady ten líh.
a mě už nebavilo permanentně čistit nádobí, abych ho mohl strčit do batohu, a nebo vždycky prát obal, aby se vypralo ty špíny, které už potom špinily ten obal. Takže jsem koupil tu mevu, nosím tu mevu, ale liháč si občas vemu jen tak na kafe, nebo takhle, na to mi stačí. Zase na něj líp stojí pítítko, to si budem. Dál, co sebou nosím, teď to mě hozením dole, ale nosím sebou teda tadyhle lensalický kompas podle amerického modelu, tohle to je teda od Miltecu, myslím. Asi od Miltecu, netuším. Jo, nebo od něčeho příbuzného, taková. Prostě kompásek plastový, ale funguje. Jo, neumím zpracovat s tím tady brčkem a s lupou, ale používám spíš kvůli směrům. A to mi stačí. A učím se to teda, jako jo, vůbec tomu ještě nerozumím, mám to najdený, ale vždycky, když mám chvilku, což ještě moc krát nebylo, tak se jako kouknu do papíru, jak se to má, jak se s tím má pracovat, pracuju s tím. Dál teda nosím v batohu jeden čistý kapesník, tuto je konkrétně polský, na utření rukou a všeho podobného, jako utěrku. Dalekohled, můj malej, ten jasný. A jak jsem na ty zavírací nože nadával, tak sebou nosím tuto ten švýcarák, není to teda Victorinox, je to od Rock Trailu. A líbí se mi, co na něm všechno je, je tam včetně lupy a nůž není úplně špatný, jo, vývrtka a všechno. A je to spíš takovej jídelní nůž, kdyby náhodou. Tady mi vypadla rozinka z nějakých oříšků. Dál sebou teda nosím vždycky, aspoň tu lžíci ještě jednu. Tuhle tu plechovou, zahnutou. Jo, obyčejnou hici. Nebo tuhle ten třídílný kovový příbor skládací, teď se mi rozpad, ale ten třídílný příbor. A samozřejmě k lihovýmu vařiči nesmí chybět tady ten teleskopický zapalovač, protože je lepší. No a další taková věc, kterou sebou nosím taky vždycky, teď nic nezabere, tak je to ten malinkatej plechový otvíráček, určitě všichni znáte. No a to by bylo teda tak nějak si všechno, co sebou nosím, myslím, a takže tak. No, tak jo, to je teda všechno, co sebou nosím na jednodenní takový ty malý natáčecí výlety a potulky. Samozřejmě k tomu určitě si řeknete, proč mám některé věci venku a takhle, tak samozřejmě jako mám tady místo, protože tam chodí věci, které točím. Jo, do toho zbytku místa v batohu většinou je našlapaný až úplně na povokraj a ještě něco nesou v ruce nebo v brašně. Ale teď se mi ho krásně povedlo ukázat, jenom takhle právě prázdnej. A asi tak. Takže to by bylo všechno k batohu. Zatím ahoj a uvidíme se u dalšího videa.